Tak jo. Jsme ready. Ještě si dám, koukám tady. Jmenuji si ten s těmi obětmi. Jo. To je vtipný, to fakt dává smysl. Se jde dolů, tak ještě to tady zkusíme proskoumat tady. Ještě to zkusíme proskoumat tady. Hodně krve. Musím říct, hodně krve. Masák nepotřebujeme. Stříkací pistolka mě taky úplně jako teď nehelfne. Papání, OK. Tak nic. Dobře. Nice. Komet vole, čau. Ok, to je to. Plný radiace. Papáň, ty vole. Brahmín steak berem. Protože steak je steak. Vyčištěná voda a tolik jí je tady, čete. Masakér. Kafe si uděláme. Čuk. Presíčko jedno. Mě tuhle část. Překvapení! Tu on to přežil, to je husťák. Hraje golf? Rád. Tu on ten ho docela sundal. Tu je kucí můj plamenomet. Tu vole, tady je nějak hodně. Ta zbraň je fakt dobrá, pomáhá. Tak. Dobré. Napadlo mě ještě jedna otázka, máš nějaké house rule, které ti, se ti hodně líbí, zahrnul si ho do světa svého D&Dčka. Tyjo, v D&Dčku jsme jich měli hodně v pětkové edici. Měli jsme house rule na, protože kluci byli hodně jako ty z těch, kterýma jsem hrál před krotitelem a teď vlastně se k ním vracím. Tak hodně měli rádi fighty, souboje. No to vlastně takový jako strategové. Takže vlastně jsme třeba měli takový jako house rule, který, no to není house rule, ale to vlastně jakoby další rule navíc, respektive dvě, které jsou v příručce Game Mastera. Jedno je, že chodíš vlastně jakoby diagonálně trošičku jinak, aby to bylo férové. Pak tři inspirace, děkuju. Jo, tři inspirace beru vždycky takhle v Metaliku, jsi dobrý, vítám tě tady. A ještě výhodu na to, když na někoho útočíš ze zadu a někdo je před ním, jakože ten daný enemák si nemůže bránit oběma dvěma na jednou. Tak asi tohle. Pak ještě house rule mám, protože mi to jako přišlo v pohodě, tak třeba jako
což mimochodem je i v Baldrech trojkách, ale jako healing potion a všechny potiony jako bonusovou akci. To by default není v původních pravidlech. To je critical role, ale není to critical role, to nevymysleli critical role, ale je to další věc, která je v příručce pro Game Mastery 5. edice jako další volitelná věc a Matthew Mercer to zavedl. On to má jako jasný důvod, protože ty vlastně chceš, aby hráči ideálně měli co nejvíc resources a ty co nejlépe a nejchytřeji vlastně používali. Tím pádem si myslím, že to je právě dobrý, no. Přemýšlím, co ještě mám, jestli mám nic jako roleplayovýho nebo ne, ale... No bychom měli, dostal jsem celá prdel, naštěstí mám... Rozvětšištěný vody a steelpack, takže dobrý. Přemýšlel, tak když si piješ Hold Potion, tak to buď piješ za bonusovku a hodíš si, kolik vylečíš, nebo to už tři akce a vylečíš si maximum toho, co ti může ten hit point. To je celý dobrý. Já ještě hodně používal jsem a používám už teď nově u D&Dčka od té doby, co jsem měl krotitele, tak jsem si vlastně pořídil čistě jenom, aby to bylo jako cool a čistě jako merch, tak jsem měl věž, do které házíš kostky. A já jsem ji vlastně upřímně jenom na flex. A pak jsem ji začal používat a čím jsem ji začal používat, tak tím jsem začal používat víc a víc a víc a víc. A nepoužíval jsem ji jakoby kvůli sobě, aby mi neviděli moji hráči, ale začal jsem ji používat, aby házeli moji hráči. Protože to je úplně jako boží věc, když si, a já to taky miluji jako hráč, proto to dělám, jo. Musíte se samozřejmě dohodnout s těma hráči, jestli jsou s tím v pohodě, ale je úplně jiný feel, když si hodíš na perception a vidíš, kolik si hodil a pak něco děláš. Nebo když si hodíš na perception do věže, Game Master ví, kolik si hodil, řekneš jenom Game Masterovi, kolik má přičíst, že jo? A nevíš, jestli vidíš nebo nevidíš a pak něco děláš. Je v tom najednou mnohem víc adrenalinu. Mnohem adrenalinovější ještě je, když si házíš na stealth a fakt nevíš, jestli seš nebo nejseš vidět. Takže někam jdeš a fakt se bojíš, že tě někdo uvidí. A není to jako, že si hodíš na hovno a začneš, automaticky ten mozek ti začne vlastně jako z toho trošičku zrazovat, nebo začneš si jako dávat na to víc bacha, abys to nějak jako, když tak jako napravil a je to jako děsná škoda. Takže asi tohle, jakoby to je velký game changer pro sakra, nějakou imerzi. No. Že to už nedělám jinak, jakože vlastně, i když třeba hráči jsou proti, tak já se snažím nejdřív vysvětlit, že je chápu, že si myslí, že jim beru kontrolu nad něčím, ale snažím se jim vlastně jako vysvětlit, že čistě vlastně jakoby v atmosféře té hry na tom spíš jako v dlouhém ranu vydělají, že to bude víc bavit. Ha, to je ono. Yes, ty vole. A nebo zemřou bídnou smrtí. Jo, ale jako by bude zábavná a realistická, no. Fine by me. Ta postava si musí myslet vždycky, že to udělala co nejlépe, ale když hráč ví, že ne, tak se na to stejně dává pozor. Přesně. Je to škoda. A jako se vylepší hráč, jo? Nebo tam ještě další problém. Počkejte, já teď mrknu. Já jsem se bál.
Tam totiž ještě další problém, že vlastně i když jste hrozně dobrý hráč a nepotřebujete mančkinovat, tak stejně hrajete na druhou stranu. Já dám příklad, jo, že já třeba mám problém už jako hráč hrát D&Dčko, pokud můj Game Master nedává do D&Dčka nový postavy, jakoby teda nový nestvůry, anebo si ty svoje aspoň trošku nereskinuje. Protože jsem v hajzlu, protože přesně vím, co to je za příšeru, vím, kolik má CR-ko, vím přibližně, nepamatuji si samozřejmě všechny čísla ani náhodou, ale vím přibližně, na co je nebezpečná, vím přibližně, jakoby, co mám dělat, abych byl vlastně jako v cajku. Jo. A jakoby, kdybych byl úplnej debil, tak bych to hrál tak, že buď to všem ostatním hned řeknu a tím pádem jako rozsekáme tu nestvůru hned, anebo jim to neřeknu a pořád jsem debil a vlastně rozsekám sám, protože vím, na co je třeba slabá, nebo jak se dá jako sundat a podobně. To nedělám. Jenomže problém je, že já vlastně jako nevím, co mám dělat, protože jako hrát to středně, to znamená zkouším, co ta postava asi, jako, nebo ta příšera, pardon, jakoby umí a na co je zranitelná, tak to jakoby neumím imitovat, protože můj mozek už to ví, takže já neumím hrát divadlo, že jako to zkouším. Takže většinou jdu do opačního extrému a dělám vola a dělám jako kraviny. To znamená, dost často dělám věci, které vím, že třeba vůbec nebudou fungovat na tu příšeru, nebo zkouším něco jiného, zkouším na ní třeba svalit kámen a koukám na Game Mastera, jestli mi dovolí vlastně jako jít do toho souboje. I takhle jsou Game Mastery, kteří najednou jakoby v tom nevidí, že to má nějaký útok, má to nějaký damage a podobně a normálně vám řeknou, jo, tak se ti to povedlo, svalil jsem na ně kámen, žduchlo to do něj a to je všechno. A vlastně to byla moje akce a čekal jsem něco jako víc nebo něco cool a nedají vám to. A někteří Game Mastery se toho chytnou a udělají z toho fakt jako zajímavou vlastně bojovou zápletku. Ale vlastně jako nejde najednou to jako dělat dobře, no, hrát dobře, protože už to jakoby víte. A to mám pocit, že problém i u toho steltu, když znáte ty statistiky. Svoje. To plácá dobře tohle zatím. Nemrknem, že by měl třeba sklad, to by bylo cool, ne? Sklad olověných trubek. Super. Jo. O, do prdele. Rychle pryč. Dobrý. Nádhera. A Bůh nepotřebuji, abys... To glitchuje úplně. Dobrý, no. Hele, myslím si, že ale dobrý. Čete, že tady možná i nějaký věci vyděláme. Nějaký pracháčky. Vypadá vlastně docela dost dobře zatím. To je nám všechno Boonovi zatím. Fine by me. Ještě něco, už to moc ne. Tak počkat, uděláme to takhle. Dej mi plamenomet. Dej mi tyhle samopaly, dej mi upilovaný brokovnice. Já to tady všechno poskládám nějak. Tak je to dobrý zatím. Už byli nějací párači? Offstreamově jsem myslím zažil jednoho nebo dva.
byl tam nějaký jako lér páračů a to jsem odešel. Můžem to klidně zkusit teď jako přímo na streamu nebo na YouTube potom, až to budu dělat. Dostal jsem přes držku jak svin, samozřejmě. Což se dalo čekat. Tak jo. No, takhle se mi to líbí, ten jedno hned jiný. Super, a oděv asi nemáme, dobrý. Fine by me. A to tam teď naházím, to znamená... Conduct T4, jo. Nebaví teda dneska, se tě vám přiznám, tohleto teda jako ne že ta hra, ale... Dobrý. A že při hackování terminálu se dá snížit počet možných hesel, teď jsem to udělal, Grhalde. Nevím, jestli jsi asi nekoukal, protože se zrovna během toho psal, ale... Radíš mi to, co jsem přímo před tebou udělal. Vítám tě tady. Mám se totiž v amuletu poloboha a jeden hráč se rozhodl multiklásovat a stát se jeho klerikem, tak tady bude mít křídílka. Já se křídla vždycky bojím jako Game Master, jakože většinou mi hráči s tím pak začali dělat velký jako šílenosti. Tady hlavně Jarda Konáš, kterýho možná znáte z Twitche. Měl pak svýho Warlocka. Ty vole, já jsem se sem dostal, odemknul to, aby tady je nůž a tuška. Dobře, teda se státi opravářem, fajn, aspoň knížka, ty vole. Už nic jiného. Jo, to není dokonce ani. Your mining. OK. Jo, počkat, tohle jsem přišel. Blbě. Dopravíčka hezky. Pejsci jsou tu, jo? What the fuck? Haló? Ne, tudma jsem přišel asi. Já už jsem zmatený. Tudma jsem přišel. Jo. Že tam vidím mrtvolky. Tak. No tak to je strašně silný, no. Já většinou mám raději, když se hraje vlastně jako víc při zemi, protože mám pocit, že i jako Game Master se pak daří dát nějak jako hráčům zajímavý jakoby stakes. A dlouho mi hráči byli proti. A teď jsem naštěstí zjistil, že už jsou s tím taky v pohodě vlastně. Bacha, ty vole, ten nějaký, to má nějakou motorák. Můžeš mi pomoct, Boone, nebo na mě budeš jenom čumět?
Dobrý, nevadí, Bune. Když tak si dej ještě si dej šlofíčka, v pohodě, hlavně no pressure. Jsme ve Voltu a jenom na mě někdo jde s motorovkou, ale jinak jako úplně v klidu. Ty vole, motorová pila, to zní cool. Zkusíme to, čete? Lážo, plážo, líbánky, asi jsem něco poslal za quest. Já jsem asi tady měl nějaký quest možná s nima, že? To je cool. Skřídka v dračáku, jestli jsem dobře pochopil, že můžeš mít křídla, že jo? Ty potom máš jako fly a umíš prostě lítat všude a je to takové jako too much. Hele, co to dělá? No ne. Dobře. Tak asi už vím, jak šetřit náboje. Dobrý frér, ty vole. To byl asi jejich kápíček. Big fucking gun. Jo. To mi chybí, no. Na mini nuky. Pravda, že to ještě nemám. Mám jenom ve čtyřce, když to hraju offlineově. Tak, to máme další vault. Kam se teda umístili tady. O něm se asi nic jiného zjistit nedá, ne? Nebo jako nic jsem nezjistil. Jestli máte nějaký lore k Vaultu 3, hrňte ho sem. Nebudu to brát jako spoiler. Asi tady všichni rozumějí vícero. Ale evidentně... tady hodně rychle a správně obsadili tady ti hajzlíčci, no. To bylo, pan, jsem vás málem pořezal, pane. No tak to jsi nemohl, kámo, to bys... Já površi, jak už půjdu, mějte se tu pěkně, mějte se hezky tady, čau. Mě to silné, taky se tomu divím, a to jsem teprve na level 8, jsem zvědav, co má na nás DM v plánu. Hele, znám Game Mastery, jakoby já bych skoro řekl, že to je vlastně blbost, že to dřív nebo později, že to... přestane být zábavný, ale já znám Game Mastery, kteří jsou v tomhle tom lepší o dost víc než já a který právě umí úplně bez problémů fakt připravit velice zajímavý encountery na vyšším levelu. Co děláš, Bune, vole? Prostě oni utíkají, hele. Tak tamhle ten teda neutíká úplně už. Okay. Je pravda, že k té motorovce asi budu chtít trošku potřebovat ten sprintíček, no. Pojď! Pojď, ne! Jaj, zle. I like it. Pěkné. Pěkné. Plazmová puška dokonce měli hajzlíčci. No dobrá. Motorovka versus párač. Můžem pak vyzkoušet. Tak, laserovou pušku tady. Krásně opnem. Jsme dál na Boonovi. To moc neunese, ale chudák, OK. Co ještě můžeme? Kill 3 Evil Dead, přesně. Comment fall, přesně. Ale to můžeme vylepšit. A ještě dál taky můžeme vylepšit. Tak. Fine by me. Gonna be hard covering you when I can't move my legs.
Teď musíme odsaď vypadnout a potřebuju do toho posledního voltu. Že tady ono bude asi nejlepší, když půjdu takhle a o tam teď to vezmu pryč od toho města. Si myslím, teoreticky. A zase se tohleto posralo. Ok, ok, musím. Ach jo. Mě zajímalo, čím to je. Nevím, čím to je. Tohle to, že to najednou takhle začne brutálně legovat. Ale... Počkejte, mě to tady zase... Pak nefunguje. Normálně mi nefunguje ani jakoby sundat ta aplikace, takže se vám omlouvám. Všem, kdo tady jste. Vydržte mi chviličku, jenom zrestartu kompík. Prostě nám zatím hudbu do pozadí. A vrhneme se na to. Vrhneme se na to, protože dneska bych chtěl udělat ještě jeden ten volt. Tím dojdeme zpátky k bratrstvu oceli. Snad nám už dají jako zbroj, ale s tou zbrojí bych pak už chtěl jít řešit ten main quest. To znamená jít za tím panem šéfem do New Vegas. Asi ho sundat. Nevím, jestli to vůbec půjde. Přesně mám je v kompu, že jo, takže nevím, jak to tam bude, to mi nespojujte zatím, protože to je first feel pro mě. A uvidí se, co dál, no. Vlastně mě na té hře příběhově láká více do věcí, což je super. Je tam vlastně jako rozjetá ta linka toho souboje mezi NCR a těma legionářema. Tam rozjetý právě tenhle ten podivný šéfík New Vegasu. Je to v tomhle tom vlastně jako vkusně udělaný, no. Myslím, že tam najít jako svojí. Linku svoji věc, co vás ba. Tak. Začínají mimochodem dál dělat, já nevím, jestli jste zaznamenali, jsem tady kdysi hrál ještě nějakou jakoby betu, nebo spíš no, nějaký takový jako vlastně ještě nedodělanou věc. Vypadá to vlastně skoro, ale jako Skyrim, akorát je to z prostředí ten Tidgrail, což je deskovka, kterou úplně zbožňuju. A oni to nějak dotahují do konce, jakože to vypadá docela jako zajímavě. Nebude to teda hra jako AAA, jo? Jakoby AA, jako RPGčko, ale těším se, jsem zvědavý na tu atmošku, no. Uvidíme. Janku Šepixi, čau, čau, vítám tě tady. Myslím, že máš dobře, ten nemout je stejně skvělej. To ještě tak vyřiď na tom kanálu, že ten nemout s tou liškou je topovej. Tak, jdem na to. Žeršený Starfield? Jako, myslím si, že graficky to bude podobný. Já tam nechodím, mám ten sub jen kvůli emotům, ten mazec. To je mazec. Tak. Jdem do posledního valtu. Do posledního, on je tady asi vícero, ale... Tam tady musíme ještě jít. Tak. Já potřebuji se ale vylízt, já potřebuji ne tady bejt, já potřebuji... Ach jo. Taky myslím volitelný, no, že když hodíš víc na ty kritiky. Tak to bylo rychlý. Se to trošku zhroutila paní. Emočně i fyzicky. Já nepotřebuju tady kosit asi, já potřebuju odsaď hlavně vypadnout, jsem se úplně ztratil. Já jsem nakonec... Nakonec se neportnul. Napiju se, Falahera, děkuju.
Nejdu správně. Juchajda, jupajda. Pome. Konečně. Případné problémy vyřešíme motorovou pilou. To je super, že není ani na kona Béňo, ta motorová pilka. To je UFO, ty vole. No jo, dětský. Cool. Řeším mnoho problémů. Jo, jo, je to takový jako ultimátní řešič problémů. Velice příjemný. Tak uvidíme, co bude tady. Jsem zvědavej. Stay out. What the f... Tak to je cool. Trošičku zaseklo. Dobrý. Pustí, čum to je? The plan skill, takže tady se vymknul z kontroly zase nějaký asi experiment. To je boží, ty vole, to mě stejně hrozně baví. Tak pšt, nespojujte mi, ale to je skvělý. Je to creepy už teď. To jsem před ním. Fakt bomba. Ty kráso. Tady někdo chtěl hodně zahradničit, ty vole. Fakt paráda. Tahle hra je moc povedená. Já musím takhle. Já, okay. Wow. Ale mrkneme, že tak, co se tady stalo. Expedice Valtu 22, záznam 1. Zřídila jsem si provizorní tábořiště ve vstupu do Valtu. Přívod energie je minimální, ale pořád funguje a podařilo se mi nabourat do jednoho z bezpečnostních terminálů. Podle záznamů vstoupilo do Valtu v minulých měsících několik lidí, ale žádný z nich neodešel. Už se připozdívá, takže pokračovat budu ráno. Kýli končí. Nárůst interiéru odpovídá exteriéru. Je to poněkud překvapující vzhledem k nedostatku slunečního světla uvnitř, ale ještě překvapivější je, že pocházejí ze zdola. Možná ten blázen Hildern přeci jen na něco přišel. Můj Pip-Boy zlobí, takže budu zaznamenávat své objevy do počítačů, které naleznu a před odchodem data shromáždím. OK. To je sídlo Greenpeace, vypadá to tak zatím, no. U Green určitě, Peace uvidíme. Elevator. Stairs. Nuka-Cola. Ale já elevatorům, ty vole, bych... Jako elevatorem bych takovýmhle polorozbořeným valtu, který nefunguje, nikdy v životě nejel. Já vlastně, když nemusím, tak výtahama nejezdím. No, vypadá to dobře, ne? Na Fallout New Vegas, graficky, cacajk. Recyklace kyslíku. The fuck? Stairs. Se vedou, OK. Tady je lab. OK, creepy to tu je, no.
Toto podlaží bylo zasvěceno studiím atmosférických vlivů na rostliny se zaměřením na rostliny produkující velké množství kyslíku. Vzhledem k problémům, kterými vaulty většinou trpí, je to rozumná volba. Jasně, to dává smysl. To je zvláštní, ale zdá se, že část strojního zařízení tady dole byla za nějakým neznámým účelem upravena. Omezení vyžadující obsah kyslíku a systémový tlak nebyla dodržena. Nějakou dobu mě znepokojovaly podivné zvuky a konečně se podařilo odhalit jejich zdroj. Jsou to obří kudlanky, které se usídlily ve voltu. Do jedné jsem včera málem narazil, ale ti tvorové nevěnovali mé přítomnosti žádnou pozornost. Možná se ostatní vyděsili, ale já nechápu, jak by pár exemplářů hmyzu mohlo pro zkušeného žoldáka představovat nějaký problém. Co přišlo z jeskyně? No má what the fuck? OK. To je zajímavý. Jsi přišla FBI? A určitě je ono. Takový jako krtek, který jsi říkal FBI. Mohla by udržba zase zkontrolovat potrubí tady na druhém podlaží. Já vím, hoši, že jsi toho zkontroloval minulý týden a zvuky už se zase ozývají. Tentokrát mi to potvrdí i další lidé. Eremu si čau čau. Tady se dá jít zase dolů. Můžeme zkontrolovat. Co to bylo? Přenašeč spor, what the fuck? Hodně cool. Konečně jsem našla těla některých vědců, kteří zde žili. Jsou zarostlí nějakou formou lišejníků, jsou zarostlí tak úkladně, že splývají s okolím a několik jsem jich přešla, aniž bych si jich vůbec všimla. Podnikla jsem náležitá opatření, ale lišejník se nezdá být škodlivým, přinejmenším ne ghoulům. Zdá se, že na tomto podlaží, třeba kůlka, do tady asi to prskovával, OK. Že na tomto podlaží probíhla většina výzkumu, a který se zajímá RNK. Jestli se mi povedlo získat, ale drtivá většina výzkumných dat je nedostupná. Budu muset najít hlavní zálohu a postovat z ní data. OK. Dnes je to Zderatrizéra dřevorubcem. Ano. To je, to je název dnešního dílu. Daleko atlaško to má. Bezpečnostní požadavek.
Asistent Medres dnes 18.40 odešel do jeskyní a dosud se nevrátil. Žádám ochranný doprovod pro věci, který to prozkoumá. To je ta jeskyně, co jsme asi viděli, čete. Karská pohotovost, potřebujeme tu zdravotníka, potřebujeme je hned. Petr se právě vrátil s jedním pracovníkem ochranky, který byl těžce zraněn. Je druhý pesník. Ochranky jen zbedl a potřásl hlavou. Mezitím Dr. Bailey nařídil uzavřít dveře do jeskyní, dokud nebude možné provést další šetření. Tam dole někdo. Ochranka se snaží vydržet, ale nevím, proti čemu se snaží vydržet. Prosím, pošlete ochranku hned nahoru. Zatímco Dr. Bailey dohlíží na svou nemocnou ženu a dceru dole u bytostních prostorách, já oficiálně velím podlaží a požaduju okamžitou ochranku. Tady se dostanu jenom přes správce, to musím podle mě přeheknout, takže tady zatím, jestli to správně chápu, dál nemůžu, ale asi se sem ještě vrátíme. To bych si tak tipnul. A asi když někdo přemýšlím, tak si dáme vodu. Ne, to jsem nechtěl, no ani. Nějaký jídlo. Ta motorovka je ve vanile, nebo to tam tak nějaký modem daný, čete? To mě taky zajímalo. Takže bude hotová čeština pro Baldur 3 a než se spustím do té mojí neočekávanější hry, nemáte někdo nějaký odkaz, buď video nebo klidně článek o Baldur's Gate lore? Prostě nějakém pozadí toho světa, abych věděl, co tam tak jde a poprosil bych bez žádných spoilerů, co je ve třetím díle. Děkuji za odpovědi. Asi bych ti doporučil nejvíc, jako pokud umíš anglicky, příručku k Forgotten Realms 5. edice. Měj se, Palahara, čau čau. Se dá jít nedá, takže jenom výtah, nebo tady ještě. Jaký výboj je tady. A kurva. Je ten hajzel. Takový víc jako Last of Us, no, teda musím říct. No parádní, parádní je to. Víte, nikdo naštěstí není. Se bude. Byla i ve vanile, ok, jsem nevěděl. Jenom k tomu přístup do jeskyně. To
budu muset udělat jinak, než dostanu ty jeskyně, chápu. Dobře, dobře. Zatím ne, tam to je postupně. Tady nic není. Nádhera, aspoň to. Hádám, že tahle triviální hra nikomu chybět nebude, otázky ani nebyly tak těžké. Zdá se, že na tohle zemřela většina lidí. Podle zdravotních záznamů to vypadá, že většina z nich podlehla nějaké vzduchem se šířící infekci. Zkusím předělat pár lamp na ultrafialové spektrometry a otestovat, zda je vzduch něčím kontaminován. Po řadě pokusu se mi podařilo najít rozmezí zvýrazňující ve vzduchu částice, které, jak si domnívám, pozabíjely obyvatele tohoto voltu. Podle předběžných testů to jsou nějaké spory. Podle spektrometrů na různých podlažích se zdá, že koncentrace částic roste směrem dolů. V tuto chvíli si myslím, že zdejší rostliny mohou pro obyvatele Nové Kalifornie představovat nebezpečí. Okay. Okay. Takže asi pak budu potřebovat oblečení, ty vole, protože úplně jako riskovat asi nechci. Nebo kvůli by se také přeměnil takovýho zeleného žbudlíčka. Tak, lower level. Uložíme raději na tvrdo. Bude víc, podle mě to je jasný. No jasně. To je cool. Ta motorovka je fakt hrozně zábavná. Ještě někdo? No jo. Není trošku silná ta? Malinko přesilná ta motorovka, nepřijde vám? Trošku jo. Okay. Vole, to je úplná pohodička. Je úplná procházka zahradou doslova. No. O, to jsou tady ty kytky, ty vole, cool, ty jsou... Ty jsou z původního. To je paráda. Není to tady nějaký kamarádík třeba? Asi ne. Kam tohle vede? Kniha ničeho, to mě nezajímá.
uliček jak svině. OK, takže tady je to slepá ulička. Já si tak nějak myslel, ale... OK. Okay. Případ 162. Peters trpí vážným zápalem plic, který je výsledkem napadení jeho plic nějakým mikroorganismem. Bylo aplikováno obvykle ošetření, nařídil jsem odpočinek od práce a dvakrát denně kontrolu, jasně. Celá tato skupina se postupně objevila během dne s totožnými symptomy a ty podivuhodné připomínají stav doktora Petersa, když jsem poprvé před týdnem přišel. Snad to nemáme epidemii. Doktor Peters nevykazuje odezvu na léčbu, nebo spíš přesně řešeno, jeho tělo léky odmítá, jeho stav se zhoršil a já mám chuť nařídit průzkumný chirurgický zákrok. Tak to je hodně lidí jak svině, ty vole pacientů. Další skupina s nachlazením horečku a příšerným kašlem doporučím, aby byla separováni od zbytek osazenstva. Doktor Peters je mrtev, sklaboval 10 minut před zahájením chirurgického zákroku, nařídil jsem okamžitou pitvu a ukázal se, že jeho plíce byly zaplněny nějakou houbovitou infekcí. Zvláštní je, že houba nadále vykazuje známky růstu, a to je přes smrt svého hostitele. Budu to konzultovat s mykology na pátém podlaží, snad budou vědět, co to vlastně je. To je náhodička, že v pátém podlaží jsou mykologové, že? Čete? Skutečně nevím, jak mám popsat to, co se právě přihodilo. V jeden okamžik uzavírám pracovní směnu, v tom příští se mrtvá doktora Peter se posadí a zaútočí na mě. Dokázal jsem utéct z ordinace a zamknout ho to, než dorazila ochranka, ale co se v čertu děje? Jestli jsou všechny ty další nemocní ty též případy? Jasně. No. Už jsem byl, že jo, myslím. Ale... Ne, jsi taky na podivné zvuky. Není plynu. To je hustý, tady prostě někdo normálně fakt jako takhle nakotlil. Tak jo, čete, já to tady dneska uložím a toto dál určitě prozkoumám a velice brzy, ale mě hrozně moc baví. Ale nejsem si jistý, jestli to bude na streamu, nebo jestli potom na korporace pomlčka gameplay, kde se na to budete moc podívat. Já budu mít trošičku jiný layout, já tam nebudu mít takhle vlastně jako kameru na mě s pozadím, ale normálně budu na green screenu, aby vlastně jako by toho gameplay bylo nejvíc. A normálně u toho budu dál takhle kecat, klábosit. Asi možná bude akčnější a víc vlastně jako... nebo budu se snažit být víc intenzivnější. Pro dnešek tohle tady necháme. Děkuju moc krát, že jste tady byli, děkuju moc krát, že jste tady se mnou koukali, děkuju moc krát, že jste mi radili, samozřejmě v rámci nějaký jako mezí. Zítra tady výjimečně nebudu, protože hlídám děcka, Terka mi odjíždí kvůli režii do Brna, takže proto tady zítra nebudu, ale jako revanš budete mít za mě pátek večer, což běžně nestreamuju. A budeme hrát novou hru, podíváme se na takovou strategii, kde budujete vlastně jako mraveniště. Tak jsem zvědavej. Když nás to bude bavit, tak to pojedeme celou dobu. Když náhodou ne,
tak bych to buď to switchnul na Baldur's Gate 3, nebo možná třeba ještě na tohle, ještě se nad tím zamyslím. Jo, takže tak. Mrkneme, kdo je up, na koho byste se mohli podívat. Já vás hodím ke Stardovi, pozdravujte Stardu ode mě, užijte si krásně hezký zbytek dne a já vás tady uvidím zase v pátek, pokud budete mít čas a náladu samozřejmě. Mějte se a nezapomeňte zítra video Hellblade 2. Jsem sám zvědavý, jak bude vypadat. Mějte se. Pa, pa.